Krásný den, vážení diváci. Právě začíná poslední červnový Karvinský Express. Vybrali jsme pro vás reportáž z mezinárodních workoutových závodů. Podíváme se na nové informační tabule autobusů. A taky nás čeká reportáž ze soutěže Wolfram. Školní rok je u konce. Děti si v pátek převzali svá vysvědčení a začínají jim letní prázdniny. Jak konec školního roku probíhal, jsme zaznamenali na základní škole Školská. Poslední zvonění školníka oznámil žákům základní školy Školská konec letošního školního roku. Prvňáčci si pro svá vysvědčení přišli do divadelního sálu společně s rodiči, aby si zavzpomínali na to, co všechno během roku zažili a také, co se stihli naučit. Pak už nic nebránilo tomu, aby si převzali svá úplně první vysvědčení. Předal jim je osobně primátor města. Prvňáčci byli letos opravdu úžasní. Moc jsem si to s nima celý školní rok užila, protože přišli do školy a hned od prvního nebyli nadšení do všeho, do čeho jsme se pouštěli. Takže tím, že byli nadšení, tak mě i bavilo pro ně připravovat projekty, zábavné věci, zábavná cvičení k písmenkům, k počítání. První třída byla dobrá, bavilo mě to a myslím si, že to bylo dobré, že jsem se naučil tolik hodně věcí, že jsem se naučil počítat, psát a číst a už se těším po prázdninách na druhou třídu. Jaké jsi měl vysvědčení? Měla jsem samé jedničky a to mě potěšilo. Já mám samé jedničky, učili jsme se písanku, slabikář, matýskovou matematiku, pak jsme ještě četli. Teď už ti to prvňáčci budou dostávat svá vysvědčení pravidelně několik dalších let. Budeme jim držet palce a jim samé jedničky na vysvědčení vydrží co nejdéle. Na vybraných autobusových zastávkách se v minulých dnech objevily nové digitální informační panely, na které jsou už v jiných větších městech cestující zvyklí. Přibude ještě nová tabule na autobusovém nádraží, která bude náhradou za starou nefunkční. Digitálních informačních panelů, které cestující upozorňují na aktuální časy spojů, je v Karviné nově nainstalováno 6. Myslím vůbec integrované dopravy v celém kraji vlastně je to, že krajský koordinátor spolu s danými městy se snaží vybudovat na přestupních uzlech nebo významných zastávkách v městech tady tyhle informační chytré zastávky, které cestující informují o nejbližších odjezdech, ale zároveň mu ukazují vlastně i případné reálné zpoždění těch vozidel. A všechny naše autobusy jsou napojeny na centrální dispečing, s tím, že potom i na té tabuli to je vlastně vidět, kde je nejbližší odjezd času nebo odjezd toho vozidla plus případné nějaké minutové zpoždění, které reálně v tom provozu vzniká. Všechno je to vlastně vyhodnocováno na základě GPS pozic, to znamená, že prostě ten daný řidič má na té dané lince nějaký svůj stanovený čas a pokud ta odchylka je nějakým způsobem rozdílná, tak ta se mu vlastně propisuje jednak jak v tom odbavovacím zařízení, kde mu ukazuje plusové hodnoty v případě zpoždění nebo minusové hodnoty v případě, že třeba ještě má jakoby do nějakého odjezdu určitý čas. Tabule ještě stále fungují v testovacím režimu. Detaily se budou postupně v příštích dnech dolaďovat. Typicky tady u Prioru vlastně odjezdy autobusů jak městské, tak příměstské dopravy a cestující, který není místní a není znalý dané věci, tak může nabýt dojmu, že konkrétní zastávky třeba na jedno jede velké množství autobusů. Tím, že tady ty zastávky jsou dál od sebe, tak musíme ještě rozčlenit jednotlivé označníky tak, aby se cestující dozvěděli, že spoj městské dopravy číslo 512 mu jede z označníku číslo M5. Tenhle model vlastně teďka ladíme s Kodisem. Do budoucna se počítá s rozšířením systému a dobudováním dalších zastávek. Počítá se i s tabulí na vlakovém nádraží. I ta by měla fungovat ve stejném systému. Krajské vojenské velitelství Ostrava uspořádalo na půdě Karvinské střední školy techniky a služeb pro studenty středních škol z širokého okolí branou soutěž nazvanou Wolfram, a to v rámci přípravy občanů k obraně státu. Krajské vojenské velitelství Ostrava připravilo pro školáky, studenty a učně středních škol oblastní kolo braně vědomostní soutěže Wolfram. Obsahovala několik disciplín v rámci přípravy občanů k obraně státu. Děti si zde můžou vyzkoušet své motorické dovednosti, znalostní dovednosti, historické dovednosti a zkušenosti, znalosti, zdravovědu. Máme tady spoustu a velkou škálu disciplín. Tady například rozhodovala týmová spolupráce a čas, kdy jeden vybraný člen naváděl pomocí dalekohledu další členy týmu k bezchybnému projití minového pole. U těchto disciplín se zejména rozvíjí ta týmová spolupráce, aby děti se naučili pracovat v týmech, spoléhali se jeden na druhého. Připravena byla na čas i bojová dráha. Tu zdolávali týmy štafetovým způsobem. Děti
děti si vyzkouší OM90 ochrannou masku, musí nám zdolávat určité bariéry, naučí se plazit, skrčit, zvednout. Jedná se o takový ten rozvoj těch motorických schopností. A prověřovala se i paměť. Na konci dráhy si každý musel zapamatovat heslo, které v cíli sloužilo k aktivaci dalšího člena. Po fyzickém výkonu to nebylo nic jednoduchého. Strašně blbě dýchá a přemýšlí, jak ten mozek není pořádně okysličený. Závodníci si vyzkoušeli i střelbu v leže ze vzduchovkové pušky. Museli zvládnout vědomostní test a také silový trojboj složený ze souboru silových cviků. Nezapomnělo se ani na vědomosti ze zdravovědy a také vytrvalostní běh. Za sebou už máme ten běh, ty vědomostní testy a tu střelbu. A nejslabší máme asi střelbu, no, a vědomostní testy. Ale jako ten běh byl v pohodě, teď se chystáme na to hledání těch min a nevím, věříme si na první místo. No. Na začátku ty vlaky, ty byly celkem jednoduché, co jsme nějak zvládli, tam byla jedna chyba. Ta Francie nám to zkazila, no potom jsme šli rovnou na ten běh už. No, granáty, těžko se odhaduje ta vzdálenost, jo, prostě to, jak ležíte, tak ta váha se těžko odhadne, no, ale jako dva body, no, aspoň něco jsme chytli. První tři družstva z každého oblastního kola postupují do krajského kola, které se bude konat v polovině v září ve vojenském výcvikovém prostoru Libavá. Nejlépe se na soutěži dařilo Bohumínskému gymnáziu, druhá skončila Karvinská střední škola techniky a služeb a třetí postupující školou je střední odborná škola ochrany osob a majetku, rovněž z Karviné. Členové karvinské workoutové skupiny se už podruhé stali hostiteli a pořadateli mezinárodních workoutových závodů. Na hřišti v Dubině viděli diváci neuvěřitelné výkony závodníků z několika zemí světa. Karvinský lesopark Dubina se stal dějištěm mezinárodních workoutových závodů. Už podruhé je pro závodníky z několika zemí světa zorganizovala místní skupina Workout Karvina ze střední školy techniky a služeb. Karvina je proslavená, myslím si, v republice tím workoutem. Máme tady mistry světa, máme tady mistry Evropy, mistry republiky. A dneska ten workout battle už druhý ročník je toho důkazem, že je to největší soutěž v podstatě v republice, mezinárodní, a je opravdu na co se dívat, jsou to neskutečné výkony. Každý soutěžící měl na výběr vybrat si účast v kategorii freestyle, v kategorii s přidanou váhou nebo kdo dá nejvíce masla půl na hrazdě. Vy se právě díváte na závodníky přihlášené v kategorii freestyle. Sem se přihlásil největší počet závodníků, třeba z Polska, Slovenska, České republiky, Ukrajiny, Běloruska nebo Maroka. Každý měl na svou ukázku 90 sekund. Svou sestavou předvedl v Karviné i mistr Slovenska ve workoutu ve své váhové kategorii Adam Austera. Soutěžím vo freestyle. To je vlastně vlastná zostava. Může si tam člověk kombinovat prvky, jaké chce. Či už statické, alebo dynamické. Je na tom super to, že člověk může být aj kreativní, přidat tam něco svoje originálne. Mojou špecialitou je vysť za krk. A mám rád komplexnost, vlastně čo najviac cvíkov ovládať. Domácí tým workoutu Karviná závody připravoval půl roku dopředu. Jeho členové se betlu neúčastnili, všichni se podíleli na zajištění bezproblémového chodu celé akce. Trenér pořadatelské skupiny Lukáš Strouhal se stal jedním z rozhodčích. Sestava se hodnotí na základě připravených pravidel, kde jsou dané věci, jako třeba musí závodník využít jak hrazdu, tak zem, tak bradla. Rozhodčí jsou natolik zkušení, že dokážou ohodnotit celý ten provedení toho prvku. Je vidět, že když se dá mladým zelená, že něco dokáží, a myslím si, že to je kus obrovského díla, neskutečné dílo, protože celá ta skupina schanila sponzory. Je to akce velkého formátu, který si myslím, že pro Karvinou udělá kus dobrého jména. Každý úspěšný závodník do třetího místa získal finanční odměnu. Pro ostatní byly připraveny věcné ceny. Zprávy z Karviné končí. Školákům a studentům přejeme krásné prázdniny. Další premiéru Karvinského expresu odvysíláme v úterý. Na viděnou.